Ahoj, tak už jsme tady zase zpátky. Už tady je se mnou připraven Felix. Felix, si můžeš zamávat. Uvidíme, jaký to má zpoždění teda. Jo, asi jenom 5 sekund, v pohodě. Ale zvuk je slyšet v pohodě, netka. Tak a Felix představí sexy latte widgety. A nechce prozradit, kolik má slajdů. Má to mít 10 minut, tak jsem zvědavej. Držím mu palce. A než se do toho pustíme ještě, tak já si dovolím připomenout, že otázky prosím posílejte na sly.do, hashtag po sobota. A ještě připomenu sponzory, kterými jsou Content King, Kebula, Amatéři.com, Ondřej Šika, LMC, Pecka Design, Kreativní laboratoř Agrifart. A tím ti předávám slovo, Felixe. Super, super. Tak já všechny zdravím a díky moje, že jste si udělali čas. Já jsem měl velké plány, jak připravím super, super přednášku na téma widgetů. Ale před týdnem jsem si vyhodil koleno, takže mám tady berle. Ať vidíte, že jsem skutečný. Všeho jsme ještě doma všichni lehli, jak žena, tak děti, tak já, všichni jsme lehli horečkama to, takže nadopován práškama, připraven odvíst maximální výkon. Takže to je asi můj stav aktuálně, co jsem vyjádřil emotikonama, ale zkusil jsem připravit aspoň takovou jako ochutnávku toho, co by ta přednáška mohla být. Je to součástí i jednoho repozitáře na GitHubu, takže to, co vlastně uvidíte, tak můžete pak si i vyzkoušet. O co vlastně jde? Jde o to, já vám to tady ukážu teďka, trošku to zvětším. Ta ukázka vypadá zhruba následovně. Tady nějaký dropdown, ten funguje, je tady nějaký tooltip, ten funguje, to je nějaké rozklikávátko, nějaké taby a nějaké modály. Možná si tak jako říkáte, proč nám to tady ukazuje, to je jasný, to umíme, to známe, není tady na tom jako nic moc novýho. Jasně, souhlas, každý tady ty věci nějak jakoby řešíme. Někdo třeba z jQuery ještě, někdo by to celý napsal v nějakém Vuečku nebo Reactu. Já jsem tady na to použil Alpine.js a celý jsem se to pokusil právě udělat v latte. A ten repozitář je dostupný na GitHubu v organizaci Contribute. Myslím, že tam je poslední commit i, takže ho určitě najdete, Embedded Skeleton. A pojďme se teda podívat na to aspoň v té krátké přednášce o tom, jak to vlastně vypadá, jak z čeho se to skládá a co ty vlastně latte makra jsou a jak vám vlastně můžou pomoct. Tady pootvíral ten projekt. Trošku odvětším, ať to je vidět. Tak, typická struktura, řekl bych, té aplikace dnešních tak nějak dní plus minus. Skládá se z nějakého app, config, jasně, složka, kde je nějaká cache, a var, kde www, kde je index.html. Na tom není nic nestandardního. Pojďme se podívat přímo do složky UI, nebo modules, nebo jak vy to nazýváte. Tady je soubor default.latte, kde už je tady nějaký kód, to vlastně je vidět. A pojďme se přesně už podívat na ty jednotlivé věci. A když to tady ještě překliknu, tak tady je vidět, že je tady nějaký dropdown. A bylo by hrozně super, kdyby my jsme mohli jakoby definovat ty dropdowny bez toho, aniž bych musel navěšovat nějaký javascripty, tím to nějak přepisovat, ale abych ty věci mohl ovládat v kódu. Mě osobně se to hrozně líbí, je to hrozně praktický, je to hrozně jakoby simple. Ale když tady to chceme udělat, tak najednou máme všude prostě spoustu tunu kódu, který ho furt někde kopírujeme a tak. Ale v latte je super věc, který se říká embedded makro. Pojďme se na něho podívat, dáme si třeba ten dropdown, kde ten jednotlivý kód pak může vypadat tak, že je tady makro embed, a tady nějaký název nějaké šablony, nějakého souboru. Tady možná si říkáte, proč tady je taková ta vlnovka, co to tady vůbec jakoby je. A to je právě ta jedna super magická věc, kterou jsem tam doplnil, ale o to je až později.
A makro embed se skládá z toho, že vlastně vy definujete nějakou šablonu a potom můžete pomocí bloků přepisovat ty jednotlivý vložený bloky. Když se na to ještě podíváme blíž, pardon, tak ten dropdown vypadá zhruba takhle. Máme tady nějaký Alpine.js, kdo už s Alpinem pracoval, tak toho pozná podle tady těch x data, kliků a tedy a tedy a tedy. Je tady nějaký definování bloků, bla. Všechno najdete v tom repozitáři. A tady ta šablona slouží pak jako, nebo tady to latéčko slouží pak jako šablona pro ten embed, pro tu ukázku právě, kterou jsem tady jakoby měl. My v té ukázce si definujeme svůj vlastní blok trigger, svůj vlastní blok content a tam doplňujeme ty jednotlivé věci. Když to úplně zjednoduším, definujeme si jenom pak v místě použití, co je tady to tlačítko GitHub Organization a to, když se na to klikne, co to vlastně tady vyjede. to je vlastně to klíčové. Tady jenom teďka přeskočím do laté, tady když si podíváte do laté dokumentace, dáte si dědičnost šablon, tak tady dole pak máte, jak funguje to makro embed. Je to hrozně mocná věc. A pokud ještě neznáte nebo nepoužíváte, určitě doporučuji se na ní podívat. Tady je i pěkný ten příklad, jak ukázal jsem tak z highlighting, ten mi tam chybí. Ale berme to jako lightning talk, jako takovou ochotnávku na jednou budoucí plnohodnotnou přednášku. A tady je to i moc pěkně nastíněné v té dokumentaci, že tady to je jakoby šablona, která definuje stránkování, má tady nějaké svoje bloky a pak v místě použití vlastně se jen přepisují ty bloky na to, co zrovna potřebujete. Když se na to podíváme, tak jde tím vyřešit například tooltip, jde tím vyřešit různý rozklikávátka, jde tím vyřešit taby, ale jde tím třeba vyřešit i celkem složitá věc a to je modál. Modál je vždycky takový za mě pain, protože vyžaduje prostě spoustu věcí, aby se nějak zatmavila obrazovka, aby se tady navisely nějaký tlačítka a tak, co teďka dělá, když se s něčím klikne, co klikne a tak. A v rámci toho embed makra vlastně je to všechno velmi jednoduchý. My když se podíváme na ten předpis, tak on vlastně ten modál, ta šablona pro ten modál vlastně velmi jednoduchá. Zase je tady definovaný, já tomu říkám trigger, to je to tlačítko nebo text nebo cokoliv, co když se na to klikne, tak ten modál se otevře. Potom tady je nějaká magie pomocí Alpine.js, různý transitiony, různý efekty, aby to vypadalo prostě super, když se na to klikne. Plus minus super. Jo, že to udělá takový jakoby efekt. A ty jednotlivý bloky jsou pak přetížený právě v tom vašem konkrétním místě použití. To znamená, v našem případě zase máme tady embed, definici toho embedu, toho widgetu, jak tomu já říkám, a tady jsou jednotlivý bloky, které přepisuju tak, aby tam bylo to, co chci vidět. To znamená, tady show me je to tlačítko, na který se kliká. Embed modál je ten titulek, můžete si tam doplnit, co chcete. A tady s tím já už třeba nemám problém to zobrazit, to používat jakoby napříč tou aplikací, protože už je to nějaký znovu použitelný kód, který já když změním na jednom místě, všechny modály se mi třeba změní barevně, nebo se jim přidají různý tlačítka. A teďka, vy co znáte, jak funguje laté, tak tady se dost často používá nějaká cesta. Prostě vy tady můžete napsat cestu k té jednotlivé šabloně. Ale to, jak máte ten kód strukturovaný, tak samozřejmě, když byste byli v nějaké páté zanořené složce, tak byste měl spoustu tu, že jo, tečka, tečka, lomítko přidávat a podobně. Proto existuje takový způsob, jak vlastně laté říct, že pokud bude hledat, načítat, jakobyž inkludovat ty šablony, a oni budou začínat s nějakým speciálním znakem nebo s čím vy jakoby budete chtít, třeba se zavináčem, nebo budou mít nějakou speciální začáteční cestu, tak je bude hledat někde jinde. Definuje se to tak, že vy si vlastně využijete, laté má takzvaný loader, vy si využijete file loader a tady je upravený file loader, důležité jsou tady ty dvě metody, které jsou přetížené, get content a get referred name. A otázka je, jestli se to nezmění, až David vydá třeba novou verzi laté. Nicméně pro tady ten konkrétní use case to funguje tak, že
je tam definovaný takzvaný delimiter, to znamená, čím máš začínat ta inkludovaná šablona. Tady je to ta vlnovka a pokud tím začíná, tak se ta šablona hledá někde jinde podle definování vlastně v konfigu. Když se podíváme do Neonu, tak je tady vlastně je tady definovaný na latte factory, je nepřetížený ten loader a je mu dodáno, je tady použitý extra file loader a jsou tady definovaný ty jednotlivý widgety. Já tomu říkám widgety, které jsou dropdown, modal, tooltip, a vy si vlastně můžete zadefinovat, kde ta konkrétní šablona je. A potom v kódu je to, jak už jsme si ukazovali, velmi jednoduchý a vy už pak jenom používáte tu vlnovku a název toho widgetu a tím pádem se obejdete bez všech, vejdete jakoby ve všech zanořených, můžete tady to používat. Funguje to, i když inkludujete dva widgety do sebe, neskoužil jsem tři upřímně, ale předpokládám, že to bude nekonečný, pozor, se nezacyklíte a takhle vlastně můžete zjednodušit si to použití těch jednotlivých widgetů. S využitím Alpine.js je to pak jakoby velmi, velmi za mě mocný a jste schopni tím udělat jakoby velmi rychle. Tady to je ukázka dělaná, když jsem měl ještě horečku a bylo to jakoby velmi, velmi jednoduchý. Tím bych asi ukončil svůj lightning talk, spíš takovou jako lightning ukázku toho, co všechno se jakoby můžete těšit na to, až ta přednáška bude plnohodnotná. Nicméně ještě takový jakoby informace o tom, tady ten loader, tady ten, který vlastně podporuje to, že vy si tam budete moct definovat vlastní widget, tak vy pak najdete v balíčku contribute lomeno latte a budete si moct ten loader použít tam, kde budete chtít. Bude to teda až pro verzi PHP 8, protože už nechci podporovat prostě žádnou menší u novinek. Takže pro nový verze si budete moct definovat pro PHP 8 si budete moct definovat vaše vlastní widgety a můžete si definovat vlastní delimiter, to znamená, to je to, co tady je ta vlnovka, třeba otazník nebo vykřičník, nebo co budete chtít. Bude to teda součástí balíčku contribute latte a všechny tady ty prvky a ještě víc prvků budou součástí balíčku, který se jmenuje contribute UI. Bude to postavený právě na Alpine.js a Tailwindu. A vy vlastně budete za mě moc jako prototypovat svoje aplikace nebo to používat i v reálných prostě aplikacích. Akorát si to přebarvíte třeba dle svýho. Přemýšlím ještě, co bych ještě řekl. To asi vše pro tuhle chvíli, co mě tak napadá. Takže já moc díky, že jste to přečkali. A snad brzo naviděnou se nějakou větší, delší přednáškou, kde už budu úplně fit. Tak, Honzo? Už to tady bude. Vždycky přepojit spoustu věcí, aby zároveň ti, co jsou tady, slyšeli. A zároveň se nám to nevazbilo zpátky. Tak a už slyším i Felixa, to je skvělý. Paráda. Jak smrká. Dobře, tak máme tady dvě otázky. Názvy složek se zavináče mají nějakou funkci, nebo je to jen kvůli jejich řazení? Názvy složek se zavináčem je to, řekl bych takový můj výmysl, nebo taková jakoby moje věc, co teďka tak si s ní hraju, jestli mi to takhle bude dávat smysl, nebo ne. Takže je to spíš jako takový můj experiment, protože takhle, já nemám rád, když ty věci, koukám tady, se to ještě jmenuje malinco, ale když ty věci jsou jako různě namixované v těch složkách a jedným malým písmenem, tady je to samovám, a jedným velkým. Takže zkouším experimentovat s tím, aby to bylo všechno velkým a nějak se to jakoby oddělilo. Takže nemá to žádný význam speciální. Takže čistě kvůli přehlednosti. Ano, přesně tak. Anonym, ještě to lepší. Jo, anonym tady k tomu má poznámku, že by mohl používat třeba UTF-8 znak jako pro dáreček na rozlišování. No. není problém. Dobře. Ještě máme? Nemáme. Čas už nemáme. Hashtagy. Tak pojď k mikrofonu, můžeš říct otázku. Ne,
je u názvu bloku hashtag. Tak Marek se ptá, proč u názvu bloku je hashtag? Názvu bloku je hashtag, jo, paš. Marku, pojď sem. Přemýšlím, kde to může být. Kde pak byl hashtag? Někde tam právě byl. A právě tady. Jsem byl. Možná tady, těžko říct, kde ještě jinde. Nicméně hashtag tam byl kdysi dávno, v Laté byl, já nevím, abych nekecal, jo? Já myslím, že byl snad povinný. Určitě hashtag je, myslím, povinný, když se jedná o to, jestli existuje ten blog, tak se, myslím, používá ten hashtag. A já jsem byl tak zvyklý ho tam používat jako všude možně, takže mám pocit, že teďka už není jako potřeba a kdo ví, jestli bude vůbec povolený v nové verzi Laté. Nicméně je to určitě z historického důvodu a mám pocit, že i v set je povinný. Ale musel bych se podívat upřímně do dokumentace, můžeme se podívat. If set blok, existence bloku, tak možná není, nevím. Já se přiznám, že to z legacy důvodu taky furt ještě píšu. Jo, rozlišení prostě. Až to bude zakázaný, tak už to psát nebudu. Jo, no, je to tak. Dobře, díky. Marek Bartoš doplňuje, hashtag je potřeba v některých případech, kdy se blok sestavuje z proměnné, jakože ten název bloku. To asi to dává smysl, no. No dobře, tak jo, více času nemáme, já ti děkuju za meta přednášku o tom, co bude v přednášce, až budeš zdravý. Jo, jo, já děkuju moc, že jsem mohl aspoň takhle krátce přispět a zdravý kódy jsou na GitHubu už teďka, když by někdo potřeboval a už nutně to chtěl nasadit ještě dneska večer. Dobře, tak jo, ještě jednou děkuju a za minutu se uvidíme s Vaškem Čevelou na téma, jak zrefaktorovat letitou aplikaci. Tak zatím.